Po krátké pauze se vám opět hlásíme tady z komentátorského hnízda. Ano, je to tak, vážení diváci, opět se hlásíme z malebného stadionu svatého Cyrila a Metoděje. Počasí je stále sluníčkové a za chvíli nám začíná druhá třetina utkání. Myslím, že je čas na to zrekapitulovat si ty momenty, které byly právě osudné pro první třetinu. V první třetině jsme mohli zaznamenat, jak naši krásně přišli před oltář a rozmístili se na své pozice. Potom nastala kritická chvíle, kdy se Davidátorovi rozvázala tkanička a on ji musel zavazovat na poslední chvíli, což přivedlo našeho soupeře do výhody a vede 1-0. Ale potom se našim podařilo už neinkasovat do konce první třetiny a následuje třetina druhá. Vážení diváci, začíná nám druhá třetina tohoto utkání a na ní jsme stejně jako vy hladoví jak na Velký pátek. Začínáme individuální akcí kapitána Pěti, který se vydal nejkratší cestou k ambonu, aby zde přečetl evangelium. Na začátek evangelia se Martine doopravdy těším, jelikož naši hráči budou muset předvést nelehkou, synchronizovanou a očím líbivou otočku. A je to tady. Otočka se Věru daří a věřím, že trenér bude po zápase určitě chválit. Je to tak, dámy a pánové. Nyní následuje pro křídelníky ta jednodušší čas, kdy na scénu vstupuje kapitán a jim nezbývá nic jiného, než nehybně stát a mít sepnuté ruce. Mít sepnuté ruce a rovně stát zvládají. Tak a teď na konci kázání už si jen hezky sednout, mít ruce na stehnech a poslouchat, jak kapitán káže. Je to tak. Po kázání však bude mít prostor vyniknout naše senegalská hvězdička. V kabině se totiž dohodlo, že právě on se postaví před tak důležitou roli, jako jsou přímluvy. Péťa skončil kázání. Nyní by se měl Kobzič vysunout přímluvám, čapnout knížku a jít. Je to tak. Nyní záleží jenom na tom, jak se k tomuto naše hvězdička postaví. Ale se to vidí oko mé. Vždyť tam jen nesmyslně stojí, potí se a kouká do stropu, to nebude dobré hodnocení, Martine. To určitě nebude. Teď už by se měl vysunout k přímluvám, ale on pořád stojí u stolku. No, tak a to, že Štěpa přišel pozdě na přímluvy, znamená jediné. Další gól do naší sítě. Nyní už prohráváme o dvě branky. To je opravdu mrzuté. To doopravdy nepotěší. Poté, co jsme před evangeliem viděli krásnou týmovou otočku, si neodpustí individuální chybu i tak zkušený hráč, jako je Kobzič. No a stav je takový, jaký je. No nevadí. Zápas ještě nekončí. Teď je pasáž, kde jsou naši svěřenci opravdu silní. Nošení darů na obětní stůl. Tuto pasáž naši natrénovali na pátečním tréninku ve 4 hodiny. No uvidíme, ale vypadá to, že jim to jde skvěle. Je to tak, Martine. Davka nám momentálně předvedl, jak se má správně přinášet kalich s miskou i s hostiemi. To je ministranská paráda. Teďka nastává velmi důležitá chvíle. Pokud se Kobzičovi podaří donést konvičky na obětní stůl, cestou je nevylít ani nerozbít, mohlo by to výrazně ohrožit soupeřovou branku. No a nejen to, Martine, je to gól! Je to gól! Ano, Štěpánovi se podařili ty špuntíky oddělat z konviček a toto je parada, dámy a pánové. Toto už jsme dlouho neviděli, za to by se nestyděli ani ve Vatikánu. To je paráda, tomu já říkám gól před koncem druhé třetiny. Myslím, že tohle byl přesně gól do zákristie. Je to tak, Martine, to byla naprostá krása a bylo to doopravdy na poslední chvíli, jelikož tím, že se Kobzič vrátil na své místo a roztažením rukou kapitána rozhodčí ukončuje tuto třetinu, ve které se nám znovu měnilo skóre, a to na 2-1 ve prospěch soupeře. O přestávce vám zase nabídneme rozhovor, tentokrát s Kobzičem, který nám snad řekne, kde byl zakopaný pes při přímluvách.
Je to tady, dámy a pánové, máme po druhé třetině tohoto utkání a my jsme si do studia pozvali Štěpána Kobzu Kobziče. Sportu zdar, Štěpis. Sportu zdar. Jak divákům vysvětlíte tu chybu, která se stala během přímluv? Tak určitě je to sport a jednou jste hoře a jednou jste dole, bohužel to se trošku nepovedlo, ale myslím si, že jsme to pak krásně zachránili s tou akcí s konvičkami, ta se nám jako povedla a určitě teďka po téhle třetině nebudeme házet ministranské oblečení do skříně a připravíme se na další třetinu. Dobře, a mám tu jednu otázku od fanouška, ten se ptá, jste pro nebo proti míchání krupičné kaše? Tak tady mám zase jednoznačnou odpověď a to je to, že krupičnou kaši je rozhodně nemíchat. Tak jste to slyšeli a my se na vás budeme těšit ve třetí třetině.